Já vás vítám u dalšího mého videa a tentokrát s názvem V jakých energiích se nyní nacházíte? Co můžete prožívat? Co můžete očekávat? A co můžete třeba i nasávat? Jo? A já než začnu, chci vám velmi poděkovat za vaši přízeň. Děkuju. Děkuju moc. Já jsem teda tady vybrala 3 balíčky a tohleto video bude sloužit kdykoliv na něho narazíte, kdykoliv si ho rozkliknete. A pro první balíček jsem vybrala tenhle ten žlutý kámen, pro druhý modrý a třetí fialkový. Vybírala jsem to teda už se zavřenýma očima, protože nevím, pro kterou barvu se vždycky jakoby rozhodnout, ale nechala jsem to náhodě, takže pokud vás nějaká barva přitahuje, nebo balíček číslo 1, 2, 3, podle toho vybírejte. No a já si zatím trojku a dvojku dám stranou. A podíváme se na to, kdo si vybral balíček číslo 1. Tvořivost. Tvořivost je úžasná energie. Jo, uvědomte si, že jste tvůrci svého života. Protože tvořivost je kvalita energie, kterou vlastně vkládáte do své činnosti. Je to váš postoj. Je to váš přístup ke světu, k životu. Cokoliv uděláte, já nevím, s radostí, s láskou a ne vždycky pro nějaký zisk nebo slavu, tak se stáváte právě tím tvořitelem. Jo? Opravdová tvořivost je radostí pro tvůrce a požehnáním pro druhé. A my víme, že co děláme nebo vytváříme pro sebe, to vytváříme pro druhé. Co vytváříme pro druhé, vytváříme pro sebe. Jo? Takže tady je důležité si uvědomit, dělat všechno jakoby tvořivě, lehce, hrou, jo? Protože tímhle tím si právě vytváříte svoji realitu. No a my se podíváme na daný stav. Jste tvůrci svého života a tohle to je důležité si uvědomit. Nebojovat, netlačit. Jo? To totiž v té tvořivosti nepatří, protože když vlastně vytváříme něco, já nevím, nějakou činnost, můžeme i vařit, nebo malovat, nebo se něčemu věnovat, tak jsme vlastně sami se sebou propojeni. A jsme to my, jo, a jsme ve své síle, jo, a padá to tady. To znamená opravdu, taky jsme vypnutí. Jo, jde mi tam vlastně ta, že přetížená hlava jde vlastně stranou, takže možná si uvědomit, kdy si možná neutíkat, ale kdy si dovolit si vytvářet něco. Já se podívám na daný stav. Tak, a je to tady vlastně znova. Takže nebýt na sebe přísný, nemít už všecko pod kontrolou. Doba je už jiná, než prostě být úplně až tak jakoby, jak to řekla, kdyby tam zodpovědný, ale to není o tom, abych teďko nebyla zodpovědná, ale nebrali tak vážně ten život, jo? To znamená opravdu jít do té hravosti a tohle to je důležité se prostě naučit, umět pouštět. Nemusím to už mít pod kontrolou, nemusím být na sebe přísná, jo? Takže tvořivost je totiž ta hra, jo? Vytvářím, ne makám nebo pracuju, jo? Nebo dřu. Ale právě vytvářím. A tu tvořivostí vlastně si můžete i vytvořit svoji krásnou budoucnost. Jo? To znamená, tady vnímám, že jste jakoby sami sobě si šéfem, což můžete být i sami sobě si policajtem, nebo bych tam řekla i, jak bych to řekla, že si můžete sami sobě škodit tím, že jste na sebe právě přísný. Jo? Že třeba o sebe jakoby hůř smýšlíte. Tohle tam je hodně důležité. Jo? Takže tohle to už je třeba pustit. Uvědomit si, co jste teďko zpětně dokázali, kam jste se vlastně posunuli a prostě šli dál. Protože tohle to už, tuhle tu tíhu žít nemusíte. Takže vy to teďko máte přepracovat, přetransformovat vlastně do té tvořivosti, do té hravosti. A tohle vám právě přinese za prvé jistotu, a za druhý, vlastně takovou tu sebelásku, takovou tu spokojenost, takovou tu radost, jo, hravost, prostě nádhera. Je to krásná energie. Takže to je přesně to, co teďko vlastně máte přetvořit, udělat, jo. Samozřejmě, to nepůjde hned zítra se změnit, takže dejte tomu čas, netlačte na sebe, ale vytvářejte. Jakoby krůček po krůčku, jo. A měli byste jakoby vytvářet cokoliv, jakou činnost budete dělat, tak je třeba dělat vědomě, jo. Jsem u toho. Když vařím, tak skutečně vařím. Když třeba, nevím,
maluju obraz, tak prostě maluju obraz, jo? Takže ne, že budu vařit a budu myšlenkama někde. Tímhle tím si tu realitu nevytváříte, ale právě dáváte ty emoce do nějakého strachu, pochyb, jo, něco. Takže pozor na to. Takže vy si teďko máte vytvářet vědomě, jo, svůj život. Přesně to, co chci. To, co jsem říkala, ta přísnost na sebe, to ta karání se, nebo hledání chyb na sobě, to už se po vás nechce. I když samozřejmě tam něco můžete mít a ono to je důležitý k tomu, abyste to pojmenovali a uzdravili. Jo? K tomuhle ano, dobře sednu si. A co mě vlastně nepouští? Protože dokud si tohleto možná nepojmenujete, vás to jakoby nepustí dál. Jo? A přitom se po vás tohleto už chce, nebo vy už hodně toužíte. Takže pojmenuju si vlastně, kde to vlastně tohleto vzniklo, kde jsem se stala přísnou, nebo kdy se vlastně pozoruju, kdy se vlastně neuvolním a já tam vnímám, že vás mohl někdo srovnávat s někým, jo? Už v dětství, nebo klidně v dospělosti, nebo i vy se sebou můžete soutěžit, nebo soupeřit s někým, nebo srovnávat se a přitom vám to už nenáleží. Přijměte se takový, jaký jste, protože nikdo nemůže být stejný. Ten vytváří to a vy zase tohle. Jo, takže nemůžete se srovnávat s nikým. Neexistuje nějaká konkurence a neexistuje někdo lepší. Každý tady máme svůj potenciál. A to je přesně to, co teď máte si nalézt v sobě a vytvořit. Takže tohle to je třeba už uzdravit. Jo? A tohle, když dokážete, tak v podstatě vy se krásně vyhoupnete, najdete to svoje, ale je důležitý opravdu si uvědomit, co doopravdy chci, jakoby nacítit se na sebe, na to svoje, jo, i když můžete dělat třeba nějakou stejnou činnost s někým, ale vy si máte vytvořit jakoby svůj postup, jo, svůj směr, kterým vlastně budete postupovat. Nemusí se to jakoby srovnovat s tím druhým, jo, takže vy to máte mít originální a svůj směr a svůj postup. To je tady totiž hodně nejdůležitější, protože jedině tak můžete dojít k tomu nádhernému úspěchu, jo. A je teda důležité ještě, abyste prostě si možná uvědomili, tady jde něco, buď i teda je nějaká tady emoce, kterou ještě nemusíte mít zpracovanou, může to být třeba nějaký vztek, nebo lítost, smutek, nebo taky závist, jo. Teď je jedno, jestli někdo na vás, vám vás závidí, anebo i vy, jo, závidíte. A pokud závidíte, nebo nemusí to být jakoby závist taková, ale no, on už to má zpracovaný, jemu už to prostě jde a já to ještě nemám, tak je důležitý právě si tohleto přijmout, dobře, tak ještě nejsem tam, jo, protože každý máme svoji vlastní cestu a my nepřeskočíme i ze školky na střední školu, jo, my musíme projít tou základkou, takže tohleto opravdu, tohleto do vaší tvořivosti nepatří, ale přijměte svůj směr, svůj postup a svoji dobu, jo, to znamená, nic neuspěcháte, jo, a tohleto je důležitý právě si uvědomit, že se nemůžete srovnávat s nikým, ale běžte do své vlastní tvořivosti, jo, a tohleto vám přinese nádherný úspěch, nádhernou cestu a vy totiž sami teďko v sobě něco můžete objevit, otevřít, uzdravit a to je to, co vlastně, k čemu máte dojít. Takže vy si vytváříte svoji cestu, nejenom jakoby tu životní, ale i tu cestu své pohody, svého jakoby, nebo jak to říct, svého, jakoby objevuju konečně svoji povahu nebo to svoje, protože já jsem jiná než ostatní, takže se přijímám taková, jaká jsem a hlavně opravdu mi tam jde pořád prostě ten svůj směr. Jo? Vy jako kdybyste neměli se dívat vpravo, vlevo, ale jít tím svým směrem. Prostě to vytvářím po svým. Jo? Takže tohle to tady je hodně důležitý. A už jakoby se nedívat dozadu, ale právě dopředu. Jo? Poděkovat i za ty zkušenosti, které třeba vám ty druzí ukazují. Můžou vám to ukazovat v tom směru, že to vlastně funguje. A vy vlastně můžete se rozhodnout jít dál. A já se teďko podívám, na co si máte dát pozor, nebo možná nějaký vzkaz tady může být. Jo? Vy se zbavte strachu, protože ten strach vlastně vás bude brzdit, jo? A ten strach můžete posílit obyčejným čajem na ledviny, protože ledviny jsou opravdu v té emoci strachu, takže klidně nějaký ledvinový čaj, jo? Protože je to vlastně i o těch vztazích a vy se tady tím krásně můžete posunout. Jo? Takže zbavte se strachu, jakýmkoliv způsobem. Nejdřív se vlastně zbavím toho strachu, když si ho pojmenuju. Čeho se doopravdy bojím? A na tohleto si musíte odpovědět sami, protože každý ten strach můžete mít úplně jiný. Ale já tady vnímám strach z konkurence, strach z toho, že nebudu dokonalá, jako jsou ty ostatní, takže tohle to je druhý důležitý si zpracovat. Jo?
Tvořivost je o tvořivosti, ne o srovnávání se. Tak jo, takže podívám se na rady pro vás. A je tady odevzdání, ano. Odevzdejte tu tíhu života, odevzdejte ty strachy, odevzdejte to už, co vám nenáleží. A opravdu vědomě si třeba zavřete oči a do této nádoby odevzdávejte všechno. To znamená, dobře, odevzdávám strach třeba z nedokonalosti, odevzdávám strach z neúspěchu. To všechno si představujte a dávejte do toho džbánu. A ten anděl to potom krásně odnese nahoru ke zpracování do nebes. Tam se to mění v pozitivní a to pozitivní na sebe klidně nechte pršet. Jo, tím bílým světlem se můžete posílit, klidně takhle. Ale odevzdejte to. Už to nenoste. A podíváme se, už mi tady vypadla, zjednodušte si život. Ano, to je důležité. Ukliďte si v sobě, ukliďte si doma, protože veškeré energie na nás působí i těch věcí, které kolem sebe máme. Jo, takže možná si vytvořit to doma hezké, čisto. Neříkám, že máte doma binec, ale vždycky říkám, že je důležité podle feng shui trošku. Jo, to znamená, nemám hrnek bez ucha, nemám talíře třeba lichý počet a vždycky sudý, jo, takže 2, 4, 6, to všechno na nás působí. Takže odevzdávat opravdu všechno, co na vás špatně působí. Můžete mít i doma, jo, když to procítíte, tak něco vám doma nemusí vyhovovat. Tak to je třeba si vyčistit, vyklidit, prostě cokoliv. Jo? Takže tak to můžete taky odevzdat svým způsobem. Tak jo, to by bylo pro první balíček. Já vám tímto děkuji za zhlédnutí. Loučím se s váma. A vítám tady druhý balíček, kde si vybral tento modrý kámen. A znova opakuju teda název, v jakých energiích se nyní nacházíte. A já se podívám přátelství. Přátelství. Tady je důležité si udělat jasno, kdo je pro mě přítel a kdo není. Protože přátelé přichází a odchází. Jo? Je důležité, abyste nebyli závislí na druhých. Jo? A taky je důležité, abyste nečinili druhé závislými na vás. Jo? Tomu se právě říká to přátelství. Není to připoutanost, ale zpřízněnost. Jo? Protože i tyhle ty stromy, které tady vlastně vedle sebe stojí, tak i každý sám za sebe. Jo, je každý sám za sebe, ale přesto jsou těma korunama prostě propojený. Jo, a každý má jinou barvu, každý má jinou energii. Jo, a jsou tady vlastně pro sebe. Takže je důležité si uvědomit, že přátelé k nám do života přichází, ale když přichází jejich čas, tak zase odchází. A je třeba propouštět s radostí, vděčností a vnímat takovýto potěšení a za ty všechny strávené chvíle, jo. Rozlučte se s nima jakoby bez bolesti, bez trápení, bez lítosti, žádné kdyby prostě neexistuje, jo. Protože přijdou zase nové. Vždycky si s těma lidma předáme, co si předat máme, takže někoho můžete potkat, předáte si, co si dát máte a jdete dál, jo. Takže vždycky to takový jakoby doprovod někoho. Takže tak. Takže přátelé přichází a odchází a je důležité v tomto proudu jakoby žít, nedržet. No a já se podívám, nedržet se starých záležitostí, jo? Věcí, které už nefungují. A já se podívám na daný stav. Jo? Nemáte se tady čeho bát, naopak vidět vlastně v tom, co vám ty lidi dali, i když třeba vám mohli nějakým způsobem ublížit, tak je vždycky si uvědomit, co mi předali, co mi dali, v čem mi pomohli, jo? V čem mě vlastně doprovázeli. A tohle to je důležité si uvědomit v té chvíli, když třeba od někoho přicházíte. To, že někdo odchází z vašeho života, je prostě v naprostém pořádku. No a podíváme se na daný stav. Tak. Mně se jako chce říct, pokud se zbavíte někoho, nebo vám někdo odejde ze života a uvědomte si tu energii, jo, že prostě už se najednou lépe nadechnete, že je najednou čistěji, jo, možná, že to právě pro nějaký smutek, nebo lítost právě nevnímáte, ale když si uvědomíte to pozitivnější, nebo tu lepší stránku v tom najdete, tak se najednou nadechnete,
Jo, protože i když tam třeba někdo pro vás byl a vy jste mohli být na nich právě závislí, tak jste nemohli být sami sebou, nemohli jste najít svůj potenciál a teď ho právě můžete najít. Takže pokud se vám něco takového děje, opusťte to, nadechněte se, narovnejte se a vytvořte, vykročte, jo, vytvořte si prostě svoji novou realitu, protože na vás se tady čeká. Je důležité, abyste se nevraceli prostě z nějakého důvodu zpátky, žádné kdyby není. Kdyby neexistuje, jo? Takže přijmejte věci, jak jsou. Je to teď, tady a teď. A v podstatě je to teď tahle ta situace, jo? Takže nevracet se zpátky, to vám totiž klidně může ubližovat, jo? Takže když se to krásně přijmete a uvidíte v tomto pozitivní, tak se krásně posunete, jo? Pozor na ty strachy, pozor na to, pořád se toho nemůžu prostě pustit, jo? Takže přeseknout takovou tu pubeční šňůru, jak se říká, jo? I když to jsou třeba děti vaše, které už jsou dospělí, tak je třeba je prostě pustit. A zase, jako matka, se dívám na to, co tady ještě můžu žít, jo? Protože děti to je krásná věc, ale není to všechno, jo? Takže najdu svůj potenciál. I když samozřejmě ještě děti neodchází z domu, ale jsou třeba větší, jo? Takže i tohle to tady klidně může značit. Protože i děti nám zrcadlí, že? Tak, prosím vás, vy teďko tady totiž, když to řeknu, máte být jakoby přítel sám k sobě, vztah sama k sobě. Tohle to je nejdůležitější, protože tohle to jedině vám donese nebo přinese úspěch, jo? Takže vy tady totiž teďko můžete skutečně něco najít, svůj potenciál, svoji vlastní cestu a možná, že teďko vás někdo opustil, že skutečně jste sami, právě proto, abyste se našli, ne abyste truchlili, ale abyste objevili v tom vlastně, proč jsem sama. To není náhoda. Jo? Takže je důležité, koho já kolem sebe mám, co mi to ukazuje, kdo mi co zrcadlí. To všecko je důležité pro váš osobní vývoj. Takže když pochopíte to přátelství, který tady vlastně je, a není to o tom odchodu, že lidi odchází, ale třeba mě někdo něčím i rozčiluje, jo? Nebo i třeba děti mi zrcadlí, třeba mě zlobí něčím, tak je to třeba to, že já to neumím. Jo? Pokud třeba já nevím. Moje děti hodně jsou akční a pak jsou hodně líný, což mě vždycky rozčilovalo a já jsem pochopila, že mě učí, abych já se naučila odpočívat. Takže takhle si to pojmenovávejte. Tohle to je hodně důležité a vás to přivede k vám, jo? Tak. A je důležité právě už odevzdávat tu fyzickou sílu, kterou máte v sobě, ale začít jakoby taky si možná nechat pomoct, taky si nechat nebo se rozhodnu odpočinout si, jo, mít to vyvážený, takže dneska jsem akční a druhý den třeba odpočívám, takže tohle to je taky důležitý umět právě si uvědomit vlastně sami v sobě, abyste si uvědomili, co vám vlastně ty druzy ukazujou, ale tady je důležité teďko pochopit sama sebe. Jo, takže už nemusím jakoby táhnout, už nemusím mít všechno pod kontrolou, už nemusím ovšem rozhodovat, jo, můžeme být na všechno dva, jo, takže tohle to je důležitý umět pustit a už se toho jakoby nedržet, neřídit a v podstatě, i když jste třeba sami, tak se rozhodnu, jo, rozhodnu se už nebýt na všechno sama a okamžitě vám přichází do cesty někdo, kdo vám velice pomůže, takže když tady vám někdo odejde, tak zase tady někdo přijde, ale to je důležitý nejdřív proměnit v sobě tu změnu v té hlavě, v tom nastavení si a pak teprve přichází ta změna, opravdová změna, jo, takže tohle to je důležitý pochopit. Protože vnímám tady, že je důležité pro vás jakoby mít tu rodinu nebo to zázemí nebo něco, ale to vám nikdo nevytvoří, dokud si to nevytvoříte vy sami. Jo? A potom teprve k vám může někdo přijít. Neuspěchejte to, protože tady ještě nemusí být teďko úplně výborná doba na to, abyste dělali ty změny hned. Naučte se být sami se sebou, třeba i v té samotě. Pokud teďko jste sami, nebo prostě vás někdo prudí takzvaně, jo? Takže teďko je důležitý jakoby nedělat unáhlené jakoby jednání, nebudu říkat s tebou už já končím, ale spíš opravdu si uvědomovat, co mi zrcadlí, co mě učí. Teďko bych to řekla, že jste ve fázi pozorovacího a taky učení, jo? To znamená nic neuspěchávat, ale rozvážně jakoby odpoutávat se, to znamená bez emocí. Pokud já tam mám vztek a zlobu a něco, tak já s ním končím. Tohle není správný. Jo, tohle to není správný, ale prostě pokud se mi stále pořád opakují stejné situace a není mi v tom dobře, tak z toho vystoupím. Jedině tak.
A vy tady tím získáte obrovskou sílu v sobě. Obrovskou sílu, kterou teď vlastně můžete nalézt. A právě přes ty druhý, bych řekla. Jdete k sobě. A podívám se na to, na co si máte dát pozor, anebo taky na vzkaz pro vás. Jo? Tak. Je mi tady strach z konkurence. Jo? To znamená, můžete se totiž taky tady s někým srovnávat, není to dobře, takže nebát se totiž, jakože přijde zase někdo, kdo mi zase ublíží, tohle to si vyčistěte z té hlavy, protože pokud mi tady někdo ublížil, bylo to pro něco, aby šla k sobě, jo, protože pokud mě někdo ublížuje, tak je to vždycky k tomu, aby šla k sobě, abych si měla ráda a abych řekla dost, jo, ale nebudu očekávat, že na světě je ošklivo a že vlastně mi každý ublížuje, tak s tímhletím stavem nechoďte nikde. Ale prostě tohle je důležité si v sobě, v hlavě nastavit. Já už to vlastně nepotřebuju. Tyhle ty lekce já už mám za sebou. Jo? Takže takhle tímhletím stylem se k tomu teďko stavět. A já se podívám na radu pro vás. Nová láska. Ano, krásné. Nová láska pro vás k čemukoliv. Může to být nová láska sami k sobě. Může to být taky odměna, že vám přichází opravdu ten kvalitní člověk, nejenom v partnerství. Ale pokud i když někoho mám vedle sebe, tak se zaměřuju na sebe, na sobě zapracuju, sebeláska. A potom se mi to může vracet právě i od toho partnera. Nebudu chtít po partnerovi, aby mi tu lásku nebo sebelásku nahrazoval. Tohle to nefunguje. Ale nová láska může být opravdu i o tom, že vám přijdou jiní kvalitní lidi. Tohle to všechno může teď značit tady pro vás. No a podívám se na radu druhou. Pozitivní energie. Prosím vás, to je přesně ano. Pro vás rada, protože tady ta linie, kdy vlastně vy skutečně ještě si můžete dávat, jakoby nic není dobré a je nevím co všecko, kterou bolest máte za sebou, tak je důležité i v té bolesti, i v tom, co se vám dělo, najít to pozitivní. Vždycky. Protože ty lidi nás vždycky posouvají. Nenáhodou je máme kolem sebe. A věřte tomu, že vždycky jsou pro nás ty nejdůležitější, koho mám vedle sebe. Jo, v tu chvíli vám tady něco zrcadlí. Ale vy v tom najděte to pozitivní. To, co vám to mělo dát, co vás to mělo naučit. Takže tohleto je tady pro vás, pro druhý balíček. Tyhle ty energie teď máte kolem sebe. A já vám tímto děkuju za zhlédnutí. Loučím se s váma. A vítám tady třetí balíček, kde si vybral takový ten fialkový. To znamená, v jakých energiích se nyní nacházíte. Tak, rebel. No, takže rebel je vlastně člověk, který ví, kdo je. Má život ve svých rukou. To znamená, že si máte uvědomit určitou sílu, kdy máte jakoby život ani ne tak jakoby pod kontrolou, jak spíš jste silnou osobností, kdy přitahujete vlastně druhé, jo? Jste pro druhé autoritou, učitelem, ukazatelem, jo? Rebel je skutečně vládcem, jo? Ať svého života, nebo můžete být příkladem pro druhé, jo? Chci říct, že máte sebrat veškerou odvahu, vzít zodpovědnost za svůj život a žít už v pravdě, jít vpřed, jo? Žít konečně to svoje, nebát se. A v podstatě tím nakazit i ty druhý. No a my se podíváme teď na další, na stav, na daný stav. Rebel je vlastně pro ty ostatní, jo, kdy vlastně nemusí vyhovovat, ale to je právě ten jedinec, který ví, co chce. A tím jste právě vy. Ano, už na vás bylo hodně vždycky nakládáno, jo? Nebo jste si i vy sami mohli na sebe nakládat. To znamená, že vy jste třeba nemuseli být jakoby sami sebou hodně dlouho a řekla bych třeba i půl života nebo prostě něco. A teďko vlastně už z toho začnete jakoby vystupovat, jo? Protože teď si možná uvědomujete, že máte tu sílu v sobě, že vy jste vlastně tvůrci toho svého života a že možná tady chápete jakoby možná ty přírodní zákony, že vlastně se nemusíte ničeho bát a že vy vlastně tady jste jakoby ti vyvolení. Jo? To znamená, že zase vy pro ty druhy ukazujete, jak se to dělá. Jo? Že si jdete svým
vlastním životem. Můžete být i černá ovce v rodině, jo? Protože jste jiní než ostatní. Ale tady se prostě po vás chce, abyste nebyli jako ostatní, jo? Protože vy máte něco ukázat. Samozřejmě se to těm druhým nemusí líbit, jo? Takže s váma nemusí souhlasit a proto tady si můžete připadat jakoby sami na všechno a hlavně tady můžete i jakoby pochybovat někdy, jo? A tohle to je důležité právě vědět, že jdu tou správnou cestou a jedině tak vlastně si vytvářím to svoje, jo? A buďte si jistí, že ti druzí vás pozorujou, že vám i závidí tiše, protože vy máte v sobě odvahu, kterou oni nemají, ale jako kdybyste jim to měli ukázat, hele, funguje to. Jo, protože když se tady podíváte, tak vlastně tady je oheň a vlastně tady si svítí vlastně na to svoje, jo. Že drží jakoby to žezlo, když tak jakoby řeknu. Vy už to nemáte oddalovat, ale jít kupředu. Nevracet se zpátky, jo. Máte tady úžasnou cestu. Máte tady jakoby takový to znovu nadechnutí, znovu zrození, jo. Možná, že teď je pro vás i tohleto dobrá zpráva. Jo, já jdu správnou cestou, jo. Jakože se můžete jakoby znova nadechnout a pokračovat v tom, co jste jakoby načli. A možná jste se možná pomalinku vraceli do těch starých kolejí. A teď si budete jistí, že ano, já jdu vlastně správně, jo. Protože tady ještě mi jde, jakože můžete mít pocit, že někomu něco dlužíte, nebo že se od vás něco očekávalo a to je ta nálož, kterou vlastně jste získali, nebo vám ji někdo předal, nebo jste si i naložili, to je jedno. A teďko si vlastně dovolujete jít svojí vlastní cestou, jo. A tohle je důležité si uvědomit, že nikomu nic nedlužím, jo. Tak maximálně sobě, jo, tu svobodu. Protože rebelství je vlastně svoboda, jo. A ukazuje se mi tady, že vy na jednu stranu jdete, na druhou stranu je tady jakoby nějaký strach, jo? Ale spíš strach jakoby se možná ještě ze ztráty, že můžete o někoho přijít, nebo strach z dobrodružství, jo? Že se cítíte na to sami, ale když vlastně takhle půjdete dál, tak si, když se rozhlídnete, tak uvidíte těch rebelů kolem vás víc, jo? A vy se můžete i zároveň nějakým způsobem spojovat, radit se, prostě podporovat, nevím, jo? Je důležitá tady vlastně taková ta odvaha, já ji vytáhnu a jdu, jo? Takže mi na jednu stranu, ano, vy už to toužíte, ale tady jako kdyby to šlo teďko to o tom potvrzení, ano, já jdu správně. Jo? Takže nebát se toho a jít dál, protože vás teď čeká nová cesta, nové rozhodnutí, nový jakoby ten posun, když bych to řekla, že se to jedná i v práci, tak mi jde tady jakoby povýšení. Jo? A vy teď tady skutečně máte jít svojí vlastní cestou, přijmout se takový, jaký jste, i ty rebeli, kdy vlastně nemusíte být úplně oblíbený, třeba i v těch rodinách můžete si připadat jiní, tak teďko já se konečně přijímám taková, jaká jsem, jo. Vy se tu stáváte tím králem a to je ten nový postoj, to je ten nový nadhled, jo. Vidím se vlastně od teďka vlastně jinak, jo. Takže to je to důležitý si uvědomit a pochopit. Máte tady zázrak, máte tady opravdu vzestup, ale jakoby tím, že vlastně jdu svojí originální cestou, jo, vám nikdo nemusí rozumět, nikdo vám neřekne ani, jak to máte udělat, ale prostě udělám to přesně, jak to cítím a rozumí to třeba kolikrát nedává. A myslet tady vám to zrovna dvakrát nedoporučuje, jo, takže dělejte, co cítíte, jo, protože kdybych, jo, já třeba cítím, že mám mít svoji vlastní cestou, že mám mít tudy, ale hlava říká, no a sluší se to, nemám se radši přizpůsobit, jo, takže tady, tudy už ne, ale právě začněte vnímat a žít to, co cítíte, jo, protože vás to táhne. A vy to tady máte těm druhým prostě ukázat. Máte tady boží oko, máte tady opravdu vzestup, máte tady výhru, máte tady opravdu odměnu. Jo? A já se podívám, jakou radu, na co si dát pozor, anebo taky vzkaz pro vás na tahleté cestě. Vy teďko totiž tím, že půjdete, tak budete přitahovat, jak bych to řekla, podobné lidi. Jo, takže vy jdete do toho rebelství, jdete do dalšího levelu a v tom dalším levelu nebo v tom dalším poschodí, když tak jakoby řeknu, budete nacházet podobný si ty lidi a tam se budete cítit jako doma a to je přesně ta výhra. Jo, takže nebojte se nic, ono je důležité vykročit, začít to prostě praktikovat. No a já se podívám na radu pro vás od andělů, to znamená síla. Síla. Vy si teď máte právě uvědomit tu sílu, ne fyzickou, to jste vždycky táhli, ale teď už ne, ale tu sílu
toho vnitřního nastavení, toho rozhodnutí, tu vnitřní sílu. Věřím si. Vím. Takže tohle je důležité teď objevovat. A ta síla nejde nahmatat samozřejmě, jo? To musíte cítit. Cítit, že jdu správně. No a podíváme se na druhou radu. Čas jít dál, ano. Je důležité jít dál, využít tu sílu na to, protože tam, kde jste, nebo tam, kde se trváváte, nebo ze strachu právě, jestli to vůbec můžu dovolit, tak se nepohnete. Je důležité opravdu jít čas jít dál. Jít do toho dalšího levelu, jít do toho dalšího poschodí. A vy to moc dobře víte vevnitř. Takže tady to máte spíš, bych řekla, jakoby potvrzení. Jo? Tak jo. Takže to by byl pro balíček číslo 3. Já vám tímto děkuju za shlednutí. Loučím se s váma. A všem přeju nádhernou životní cestu. Mějte se moc hezky. A zase někdy.